Vidíte, že to přecházení mezi těmi jednotlivými plochami je opravdu jedním takto dotykem, kde se přesunu vlastně na tu další plochu, jednoduše můžu se přesunout zase na tu další s těmi kontakty, zase na další, kde mám nějaký plugin do Facebooku, widget Facebook, widget RSS kanálu. Takže opravdu to přecházení mezi těmi jednotlivými plochami je velmi jednoduché. Mluvil jsem tady o té personalizaci. Prosím. Není opravdu nic jednoduššího, než kliknout jednou na displeje, objeví se vpravo takové kolečko, na to kliknu znova a vlastně už se dostávám do té módu toho editace. Té editace, kde můžu jednotlivé widgety vlastně jakkoliv přesouvat v rámci té jedné plochy a pokud se mi třeba ho chci třeba jinde, tak samozřejmě můžu zajít i do té krajní části, do té levé části a přesunout si ten widget do plochy další. Jak jsem říkal, můžu si je nechat třeba takhle před sebe, pokud mi to vyhovuje, dám hotovo a mám plochu připravenou zase pro použití. Jinak samozřejmě ty věci můžu jednotlivě zabírat, utírat, můžu tam samozřejmě přidávat další věci přes tu horní volbu, kdy si můžu vybrat zase kontakt z kontaktu. Já zkusím najít nějaký s fotkou. Tady mám něco. Zase se mi tam přidá ten kontakt s tou fotkou, tam hotovo. V případě si je můžu přeházet, jak jsem říkal, i přes sebe, tam hotovo. A mám zase plochu připravenou k použití. Tak, o čem jsme mluvili dál? Jak si to pamatuje, Spány? Co chcete vidět? Bookmark, naše se mi internetová stránka. A až se mi stránka načte, tak se to celé přepne samo do full screenu. Nějak mi to neotravuje, nevadí mi tam žádná lišta navíc. Uvidíte sami. Až se to načte, tak už jsem opět ve full screenu. Kinetické scrollování, jak rychle posunu, tak daleko dojedu. Vidíte, že ta šířka té stránky je vlastně úplně celá, nemusíte jezdit do strany. Je to díky tomu rozlišení 800 bodů. Tak zase se vrátím zpátky. Levým horním tlačítkem se přepnu do toho správce, do toho přehledu aplikací a tady už vidíte ty běžící aplikace na pozadí. Stačí se opět přepnout, zase kliknu doleva nahoru, zase na browser, zase na opravu nahoru. Na výběr zálože, můžu to takto zavřít, můžu to zabírat i odsaď. Když se otevřu další aplikaci, ukážu vám třeba ty zprávy, tak vidíte tady ty jednotlivé konverzace, s kým jsem si dopisoval, kliknu na jednu z konverzací a otevře se mi historie všech textových zpráv. Otevřením klávesnice se můžu začít psát další zprávu a dát jednoduše odeslat. Případně vložit nějakého pěkného grafického smajlíka, dát odeslat a zase se tady objeví ta zpráva ze spoda. Pokud mě něco vyruší prostředka psaní zprávy, zase můžu kliknout doleva nahoru na tu ikonku přehledu aplikací, vrátím se zpátky, vyberu si aplikaci v browseru, najdu si potřebné informace, zase jednoduchým přepnutím dopíšu tu informaci do té SMS zprávy. Jo. Zvětšování, zmenšování internetové stránky lze provést buď to tlačítky na zoomování, kde je vlastně plynulý zoom, anebo dvojitým poklepáním, a nebo tím kolečkem, jak jsem již říkal. Takže točíte po displeji, browser se zvětšuje, na druhou stranu se zase zvětšuje. Tak. Aktualizace software, jak vypadá, jdete do správce aplikací, pokud chcete manuálně, můžete si dát zkontrolovat aktualizace a zde vám i hned vyjede seznam těch aplikací a aktualizací, které si můžete nainstalovat. Takže tady vidíme, že nám přibude. Mám opět, že můžu si naktualizovat aktualizaci operačního systému na novější verzi. Tak, mám tady jednu předinstalovanou hru, abych vám předvedl grafické možnosti N900, tak TVL bude pěkně fungovat. Hledejte v takže žádnou logiku, je to na prezentaci té grafiky a rychlosti toho procesoru v tom telefonu. Tak,
si myslím, že stačí jako jednoduchá prezentace, jak jsem říkal, že tuto volbu, to se editace, nabídka plochy a zpravovat plochy. A můžete si ty plochy povolit a zakázat. Takže můžete používat třeba jenom jednu, pokud jste zvyklí na jednu plochu, ty další dvě vás třeba otravují nějakým způsobem, můžete si jednu ještě dokázat. Tak, tlačítkem vlevo nahoře, které je pro 900 klíčové, je ten přechod do běžících aplikací. A pokud to tlačítko zmáčknu po druhé, dostanu se do klasického menu telefonu, když si chci otevřít nějaké další aplikace. Mluvili jsme o kontaktech, tady mám třeba Igora. Tak tady vidím vlastně veškeré ty jeho údaje, které mám nyní vyplněné. A vidím vlevo nahoře, že je online. Překvapivě. Už mám tady přímo položku hovor Skype a OVI, kde vidím zelené tečky, tam Igor je online. A stačí jednoduše zmáčknout hovor Skype. A přes integrovaný Skype klient Igora vytočí. Doufám, že jenom telefonem. Tak, Igor už to tam zvolím. Takže vidíte, že ta integrace toho Skype systému se opravdu povedla a stačí jenom kontaktu dát volat. Na tuhle vzdálenost běžně člověk netelefonuje. Samozřejmě dá se to, ale není úplně optimální. Ještě zajímavá věc, co bych vám rád ukázal, tak je widget, který se jmenuje TuneWiki. Pustíte si aplikaci, pustíte si jakoukoliv MP3, vpravo nahoře mám přehrávač, widget přehrávače, začne se přehrávat písnička a TuneWiki stáhne aktuální text té písničky a ten text, který vám zpívá, tak vám tam nabíhá ten nový text. Nemusíte ty texty nikde stahovat, stahuje se to na bázi ID3 tagu a informace z něho. Počkáme, až začne zpívat. Jedna z těch věcí, kterou bych chtěl doplnit, to je právě to, že ten systém je natolik otevřený, že kohokoliv něco napadne, tak tím, že to je běžný Linuxový prostředí, tak ty moduly může vyvíjet v podstatě každý a automaticky uvolňovat pro tu uživatelskou komunitu, což je věc, která svým způsobem doplňuje aktivity kolem Omnistore, protože prostě my bychom chtěli, aby co nejvíc aplikací bylo pro ty přístroje, protože jejich výkon a schopnosti jsou velký, ale je málo aplikací. Prostě je zatím málo aplikací, a které bychom jich bylo hodně. Proto to otevřené prostředí a proto ty nástroje a řekněme podpůrné aktivity pro to, aby aplikací bylo co nejvíc. Prosím. Tak, to jsem přesně chtěl říct. Je to vlastně udělané hlavně proto, aby jakýkoliv člověk, programátor, který umí v C-čku, si může přes víkend naprogramovat widget, který bude chtít a může se tam bez jakékoliv nutné certifikace a takové té šílené byrokracie na pozadí nahrát do telefonu bez jediného certifikátu a může ho samozřejmě šířit dál. Otočím na výšku, zapne se ten mod telefonu, kde mám vytáčení čísel nebo hledání z kontaktu. Já to zkusím, mám to otáčení v tom softwaru, ještě není úplně odladěné, ale mělo by nám to fungovat. Teď tady mám ten mod toho telefonu, můžu zavolat třeba Igorovi na mobil, tak zkusíme si ho vyhledat z kontaktech. A teď, když kliknu Igor je S, tak kliknu jednou na STU a vlastně mám tam všechny kontakty od S. Já mám Igora od Š, tak doufám, že ho mám. Tak. Tak já ho mám od I. Kliknu třikrát na GHI a jsem v Ičku, mám ho tam vpředu a tady se mi telefon ptá, jestli chci dělat hovor přes operátora, přes Skype nebo přes hovor Skype, přes internet. Tak můžeme zkusit zavolat třeba přes mobil. Teď ne, já jsem si to přepnul. Igor si vypnul telefon přednou. Já jsem měl tichý režim a chtěl jsem to rychle přepnout na hlasitý, abyste slyšeli, že mi zavolal. Tak, já myslím, že jste všechno ostatní viděli.